Já vás vítám u dalšího vysílání vizí Krzysztofa Jackowského v češtině. Tentokrát je to 14. díl a máme to za 41. týden. Na začátku jenom upozorním, původně jsem to chtěl oznámit, teďka už tedy budu jen konstatovat. Udělal jsem zde na YouTube anketu, zdali chcete udělat vysílání, které by se týkalo předpovědí bavorského jasnovidce Aloise Irlmajera, a opravdu za poměrně krátkou dobu tam hlasovalo velmi mnoho lidí a vyšlo to tedy úplně jednoznačně, že ano. Takže já to vysílání v brzké době udělám a předpokládám, že to bude zhruba tak za 14 dní, někdy za 10 až 14 dní. Takže tohle vysílání určitě bude. Tak a dáme se do toho. V tomto týdnu tak měl pan Jackowski 3 vysílání, s tím, že tentokrát to bylo víceméně jako obvykle, ty klasické vize týkající se té blízké budoucnosti, tak to bylo jedno vysílání, druhé vysílání, tak to byly otázky a odpovědi, v tomto vysílání nějaká vize byla. A možná nejzajímavější bylo 3. vysílání, kdy tak, jako jste někteří viděli, to vysílání, kde pan Jackowski načítal vlastně proroctví Babi Vangy, tak tento týden udělal jedno celé vysílání, kde načítal proroctví otce Pia. Takže tady na tohle opět tedy zde bude samostatné vysílání. Nicméně teda, i když toho nebylo tolik jako v té poslední době, tak některé ty vize tedy opravdu stojí za to a jsou nesmírně zajímavé tedy tentokrát. A začneme hned vlastně tou nejpozoruhodnější vizí. To bylo vysílání ze 7. října a pan Jackowski se hned na začátku právě zaměřil na ten Blízký východ, kde tedy znovu konstatoval, že se to opravdu začíná vymykat z kontroly. A tady právě předpověděl velmi podrobně určité události, takže uvidíme, jestli se mu tato předpověď povede. Takže pan Jackowski si bere fotografii Benjamina Netanyahu a jednoduše se zamyslí nad tím, co Benjamin Netanyahu dále zamýšlí. A za chvíli říká: ukázalo se mi 5 dní. Pozorování dění v Iránu. Na Irán bude dvojitý útok. Bude to i letadlami. Náhle se nad Iránem objeví letadla a zaútočí. Bude to velmi precizní útok, ale velmi divná věc. Mně se ukázalo, že to bude útok na konkrétní objekty politiků. Mám pocit, že to bude takový útok, že se dotkne bezprostředně iránské vlády. Bude to útok na budovy spojené s iránskou vládou. A nebo jako by měli být zlikvidováni důležití lidé v Iránu. Na to by potom mohly začít v Iránu protesty. Bude to chytrý a přesný útok ze 2 stran. Bojová letadla. Může přijít jeden raketový útok, který bude ale kouřovou clonou. Potom přijde hlavní útok letadly. Proto to 5denní pozorování. Možná pozorují politiky, možná pozorují místa. Je to chytrý plán. Útok na samotné základy Iránu. Bude to útok na budovy spojené s důležitými osobami Iránu. Tak to cítím. Ukázalo se mi slovo lokalizátory. Je to jako kdyby ti, na které se to chystá, tak ti jsou v tuto chvíli přesně sledování a bude to trvat 5 dní a možná už to začalo. Útok bude přesný. Bude 2stupňový. Jeden bude jen na oko. A druhý bude přesný a ten bude proveden bojovými letadlami. Netanyahu si myslí, že když se to povede, že to bude majstrštyk. Tohle řekl pan Jackowski doslova. Polština, i když ne tolik jako čeština, tak má taky některé germanizmy. Stane se to ve chvíli, že bude něco přilétat do Iránu. Ten druhý útok letadly. Jestli se to povede, tak potom bude několik dní klidu. 2, 3 a potom začne válka. Následně se pan Jackowski dívá na polského ministra zahraničí pana Sikorského a k němu následně říká: musí být dobře informovaný. Pokud začne válka v Iránu, tak se toho u nás mnoho změní. To, co se u nás bude dít, nezáleží na naší vládě, ale na rozkazech odinut. Neříkám, že to tak musí být, jen to tak cítím. První pocit mám, že se to stane v noci, v půlnoci, mezi půlnocí a 2. hodinou raní. Mám pocit, že Sikorský je přesvědčen, že jestliže začne válka s Iránem, tak na Ukrajině začne velká eskalace. A že to může přijít do stavu, kdy ta válka bude kontinentální, avšak nikoliv světová. A potom ještě pan Jackowski dodává: přijde chvíle, kdy bude Izrael silně napaden a poničen. Dál se pan Jackowski dívá na Donalda Tuska a ještě předtím tak jenom poznamená, vlastně opět opakuje to, co už říkal, že budou 2 války. Jedna lokální na Ukrajině a druhá lokální na Blízkém východě, která se vymkne z kontroly. To se děje, ale je to plán a proto to je nebezpečné. Protože USA vstoupí do války, ale ne na svém území a to je jisté. Dějiny ukázaly, že USA války míjejí a i nyní mají USA šanci, že tomu tak bude. A následně už se tedy dívá na toho Tuska, nacítil se na něj a říká: mám pocit, že Tusk zkoušel mluvit s premiéry nebo vůdci jiných zemí. I v Německu. Jako kdyby chtěl o něčem jednat. V Polsku o tom ale nechce vůbec mluvit. Protože to rozhodnutí padlo mimo naši zem. A potom následně říká: přijde doba, kdy Izrael bude velmi zničen a lidé z Izraele budou utíkat do Egypta a z Egypta do Evropy. Bude to organizovaná evakuace. Může se stát, že mnoho těchto lidí přijde k nám. Jakmile se to stane, tak jejich relokace bude na jihu Polska. Tam jich bude nejvíce. Bude se mluvit o velké vděčnosti Polsku. Ukázaly se mi scény, jak lidé z Ukrajiny budou pomáhat Izraelcům. Ale ti lidé z Ukrajiny, kteří jsou v Polsku samozřejmě. Potom přišel dotaz, pan Jackowski tedy přečetl jeden z dotazů: v kterém roce bude válka? A pan Jackowski říká: to nevidíš, co se děje v Gaze, v Libanonu? USA vysílají armádu na Blízký východ. Německo začaly kontroly na polských hranicích. Proč asi? Nevidíš, jaká je v tuto chvíli situace na světě? Nevidíš, že válka je všudy přítomná každý den? Ona začala a teď se rozhořívá a není vidět její konec. To jen, aby bylo jasno. A potom ještě čte, co někdo napsal v chatu: potvrzuji, na hranicích jsou kontroly, tedy na těch polsko-německých hranicích, německo-polských. A další konstatování čte pan Jackowski z chatu: válka už probíhá, lidé jsou slepí, škoda slov. Tak následně pan Jackowski dostane velmi zajímavý dotaz a čte ho: jaké valuty koupit? tedy teď v této době, že aby si lidé mohli zachovat alespoň nějaké finance bezpečně. Pan Jackovský se tedy na to nacítí a za chvíli říká švýcarský frank. Švýcarsko není v Evropské unii, má velké množství aktiv, velké zásoby zlata. A potom pan Jackovský poznamenává. Evropská unie se svým Green Dealem se pomalu začíná stávat skanzenem. Tiskne si eura a říká, že je blahobyt, ale to brzy skončí. Protože na světě jsou státy, které mají suroviny a mají zdravé finance. A ti chtějí změnit monetární systém a jsou k tomu na dobré cestě. Následně má pan Jackovský dotaz na Vánoce, jaké budou letošní Vánoce. A říká, budou jiné než posledně. Budou možná klidné, ale nebudou jisté. Do svátků, tedy do těch vánočních svátků, se toho stane tolik, že už se nikdo nebude ptát, kdy bude válka, protože si všichni uvědomí, že už probíhá. Následně čte další dotaz. Bude Čína vládnout světu? A potom odpovídá. Čína vyrábí a prodává. Jaký systém tam je, takový tam je. Lidé tam žijí a pracují. Čína nechce vládnout světu. Čína chce zdravý svět. Následně, co dělají USA? Ti nechtějí nic uklidnit. Vysílají letadla, lodě, armádu. Tak kdo chce vládnout světu? Kdo? Tak následně se pan Jackovský ptal na Polsko, ale k tomu mu nepřišla žádná informace. A potom říká, ukázal se mi Blízký východ. Jakmile začne válka v Iránu, tak se za Irán postaví 3 země. Nebude to tak, že Irán zůstane sám. Následně se pan Jackovský dívá na Recipa Erdogana z Turecka, tureckého prezidenta, a říká, Erdogan si myslí, že Izrael chce svrhnout iránskou vládu. Chce svrhnout současnou iránskou vládu. Jakmile to začne dělat, tak za to těžce zaplatí. To si tedy myslí Erdogan. Potom má dotaz. Hrozí něco USA v rámci odvety? A následně říká, nevnímám, že by v nejbližší době mělo USA něco ohrozit. Ale jestli... ale k těm informacím a slovech o jaderných zbraních, tak to vnímám nejvíce na Blízkém východě. Nelze ale vyloučit, že to bude jinde. Ale na tom Blízkém východě mám pocit už nějakou dobu. Izrael vymýšlí velmi chytrý plán a bude chtít Irán překvapit. 5 dní pozorování, pravděpodobně konkrétních lidí. A to bylo proto to vysílání vše. Další vysílání bylo 9. října a to byly odpovědi na dotazy. A některé ty dotazy, tak právě následně po nich byla nějaká vize. Tak. Dotaz. Kde bude bezpečně? V Maďarsku nebo v Rakousku? Tak to je přímo ten dotaz nějakého člověka. Takhle byl formulován. V Maďarsku. Ale v Polsku nebude válka. Polsko bude jen okrájené. Další dotaz. Jak dlouho bude trvat toto těžké období? Myšleno tedy to, co už teď začalo. Ta zlá doba bude trvat do listopadu 2027. Když do toho Polsko vstoupí, tak přijde o kus země, který už nikdy nedostane zpátky. Co se stane s Poláky v této části země, v těchto regionech? Poláci je opustí ještě před obsazením. Přes část Polska může později přejít jakýsi vojenský uragán, ale z jiných důvodů nebo jiných souvislostí, než je teď ten současný konflikt aktuální. Jedná se jen o část jihovýchodního Polska. Potom pan Jackowski mluví delší dobu o tom, jak v polských médiích mluvil jeden polský generál, že Poláci budou muset brzy vzít zbraň do ruky a jít bojovat. Takže tam ti generálové vysílají také podobné signály jako u nás. A následně říká tedy pan Jackowski opravdu jednu z poměrně zásadních informací. Uvidíme, jak to bude. A najednou říká: řeknu vám něco, o čem jsem dlouho nechtěl mluvit. Ale řeknu vám to. Měl jsem ten pocit už při několika vizích. Nevím, jak to přesně popsat. Ale vidím, že Ukrajina vejde do části Polska. A nebudou to uprchlíci. Bude to mít politické souvislosti. To nebude přesídlení emigrantů. Následně někdo v chatu píše: premiér Čech byl v Polsku. Bude v České republice také mobilizace? A pan Jackowski následně říká: když bude Polsko vysílat své vojáky směrem na Ukrajinu, tak Češi půjdou s Poláky. Když bude v Polsku mobilizace, tak bude i v České republice a i v jiných zemích. Ty země pan Jackowski už jmenoval, takže to jste slyšeli v těch předchozích vysíláních. Tak následně dotaz na Chorvatsko, jestli bude v Chorvatsku bezpečno. A pan Jackowski říká: v Chorvatsku by to mělo být bezpečné, ale není to jisté. V této době nelze nic říct definitivně. V tuto chvíli nemohu říct, že by Chorvatsku hrozilo nějaké nebezpečí. Další dotaz. Co bude s Ruskem po třetí světové válce? Pan Jackowski opět se na to zaměří a následně říká: jestli dojde do třetí světové války, tak Rusko utrpí. Rusko bude rozdělené do něčeho jako do 3 kantonů, podobně jako ve Švýcarsku. Bude to jedno Rusko, ale budou 3 vůdci, bude mít 3 kraje a přirovnává je právě ke švýcarským kantonům. Každý bude mít svou autonomii. Například v USA mají některé státy odlišné zákony. Rusko ale nebude rozděleno nepřítelem, ale rozdělí si to tak samo. Tak následně dotaz. Budou Poláci opouštět to území na základě cíleně vyvolaného strachu? To je tedy opět, jak pan Jackowski již měl tu vizi, kdy právě Poláci opouštějí tu část území. Bude vyvolaný strach. Bude vyvolán cíleně, propagandou. Dávno jsem už říkal ve vysílání, že mnoho lidí bude utíkat v panice. Jeden se bude dívat na druhého a bude dělat to samé, co dělá on. Jak část lidí začne utíkat, jiní to začnou také dělat, také začnou utíkat. Neříkám, abyste to nedělali, je to jen vize. Ale dobře to pozorujte. Jestli to nebude akce kvůli tomu, aby lidé to území opustili. Protože když ho opustí, nebudou se moci vrátit. A i tady tuhletu větu už pan Jackowski v souvislosti s tímto zmínil několikrát, že když Poláci tu část svého území opustí, že už se nebudou moci vrátit zpátky. Potom se jenom krátce zmiňuje, tam byl dotaz na ten uragán a k tomu potom říká, nějakou dobu po uragánu nastane v té oblasti, kde se v USA tedy ten uragán přehnal, divná meteorologická anomálie. Tak následně opět dotaz, který se průběžně opakuje za ty roky. Je Putin živý nebo ne? A pan Jackowski k tomu potom říká. Už jsem to říkal před několika lety. Bude žít do roku 2024. Tento rok se za chvíli skončí. Já jsem tehdy řekl, že bude žít do roku 2024. Ještě zbývají necelé 3 měsíce tohoto roku. Následně má pan Jackowski dotaz a čte ho. Jestli na nás Ukrajina zaútočí, anebo jestli to bude jenom přesídlení. A pan Jackowski říká, neumím odpovědět, ale co už jsem řekl, jsem viděl několikrát. Následně. Od kdy máme být připraveni ohledně toho útěku Poláků z části země? Od kdy? Vidím 2 takové body. První, rozšíření války na Blízkém východě. Druhý, příval uprchlíků z Blízkého východu. Tyto události se mohou stát mezi roky 2025 a 2027 v průběhu těchto 3 let. Rozšíření války na Blízkém východě a příval uprchlíků z Blízkého východu. A na závěr pan Jackowski dodává, na světě se mění hegemonie. Jsme na prahu velké světové války, která už začíná. Tak to bylo pro toto vysílání všechno. To další vysílání bylo 10. října a tam pan Jackowski mluví právě o těch vizích otce Pia, takže na to udělám samostatné vysílání, jako jsem dělal na tu Vangu, aby se to do toho nepletlo. Já vám tedy děkuji za pozornost, děkuji vám všem za příspěvky. Tato vysílání nebudou ani na Hero Hero, ani nebudou spoplatněná tady na YouTube, ani jinde. Dělám tedy vše tou cestou, že se spoléhám na dobrovolný příspěvek, protože situace je taková, že někdo zkrátka nemůže přispět vůbec, má v této těžké době co dělat sám, aby nějak to zvládnu všechno a někdo může dát třeba více. Takže já vám opravdu všem velmi děkuji a budu se těšit opět u dalšího vysílání. Tak, zatím ahoj.